vole, co vyrazil, vole, na cesty, ty vole. To asi nepůjde, ne? Ty vole, já tady budu po chodníku, jako jo. No vlastně to ty kolánky usundat, no. Já to udělám, ale já nemůžu dopředu, já tam mám lavičku. No vlastně, no. Když tady vyhájmu obrubník, tak se taky no. No. A to vám to nikdo neurazí. Dovolte mi takovou malou vsuvku, krom toho, že vás chci požádat o odběr a o palec, tak záběr z kamery vypadá takhle a zdá se, že místa je tam dost, tak ve skutečnosti to vypadá takhle. Díky za pozornost a užijte si zbytek videa. Vole, mentálky, vole, opravdu, že jo? Dělá, ty vole. Proč jdeme 70, vole? Tohle místo kretény hrozně přitahuje, já nevím proč. Proč tady všichni se táhnou? Vždycky, hele, tady se ještě přibrzdí, ty vole, aby náhodou to se tady nevyboural, nebo já nevím, co dělá. Mentál, ty vole. Ahoj,
No. Jednička bomová. Jo. A jako vím, že tady ty mosty jsou třeba na nějakých 50 nebo 60. Ale stejně z toho mám blbý bod. To udělal dobře. Ještě. Ten, kdo jde rozděl z Přešovice, tak ho může takhle krásně objet. Je blbý, ale aspoň nezazděl ty auta, co jedou rovně. Na rozdíl od toho Passátu. PPL, ty vole, co na to říct, ty vole? Já se vás zeptám. Jedeme kolonou a tady se to rozšiřuje doprava o přijatý jízdní pruh pro pomalá vozidla. Tak mě zajímá váš názor, jestli s nákladním autem nebo s kamionem, to je jedno, jestli mám zůstat v tom pravém pruhu, nebo mám přejet do toho pruhu pro pomalá vozidla. Řeď ať jede šlip. Myslel jsem řeď jako řeď, ne řeď jako řeď.